Ahoj, co hlásí doktor ze s dalším dílem z hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Astéky. Situace je mírně řečeno neúplně ideální, růžová. hraje nám úplně do karet. Na Madrid si myslím, že můžeme tak nějak jakože zapomenout. Jediná šance je tady v Barceloně, tu snad e, dobijeme, ovšem nelíbí se mi hehehe, he, he, ten Konquistador tady teď jsem koukal, že tady je Inquisitor, tak můžeme vyzkoušet e, že není, pošleme tu, tu klasickou vojenskou jednotku to můžeme vyzkoušet, tady koukám e, jsem testoval, jestli můžu, protože stavíme zde univerzitu tak jestli můžu použít tu speciální vlastnost a Azteku, myslím, že to je jejich vlastnost, že a, můžou používat a, ty access builderů na distrikty. Tak jsem chtěl vyzkoušet právě, jestli to funguje i v rámci těch budov v distriktech, které který tam stavíte, jako je právě univerzita. A nefunguje, protože máme s tím, můžeme se s ním hejbat. Máme jakoby nový kolo, máme akce a tohle, co, ale e, chybí tady možnost, tak si toto. To. Takže, to post, takže to funguje v podstatě jenom pro, a, pro, samotný distrikty, pro ten základ, jakoby, pro tu základní budou. Což je teda super, ale úplně jako asi ne, takže uh, uh, sakra. Takže to bude, to je takový jeden detail. Uh, hele, toho stavaře, my můžeme ho, můžeme ho nějak jakože za, zajmout? My ho zajmeme. My ho zkusíme zajmout. Tady máme... My máme možnost zautočit hmm, takhle. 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 Tak, to byla rošáda úplná. Hotová. <laughs> Můžeme vystřelit a heleme se. A hele, mese, jak ty, to najednou dělá tak velkou damage tomu městu? Ten katapult. To se bere teďka? Vidíte to, kolik to sebralo? What the fuck? Pardon. Když <laughs> minule to bralo strašně málo? Co to je? Co se stalo? Já můžu tímhle ještě zautočit, což nebude úplně... Což nebude úplně Ideální. My dáme promotion a proselitizér. Rozšíření náboženství eliminuje 75% existujícího tlaku z ostatních náboženství v cílovém městě. A, ah, takže pokud se tam tlačí jiný náboženství... Takže tohle to je spíš jako, na rozšiřování. Otázka je, ale je, protože oni mají stejně mají zase omezený ty, to rozšiřování, tak jaká je jakoby výhoda je upgradeovat v tom rozšiřování té víry, když tři a basta a jednotka je v háji. Nebo není v háji? Je to na rozdíl od, od misionáře, funguje to tak, že on zůstane? Ale zkusíme to takhle, uvidíme. Uh, co s tebou? Ty můžeš zautočit na něho, ale to by byla sebevražda, takže radši neutoč. <laughs> to je sakra. Uh, sakra, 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 stáhní se zpět radši. Raději se stáhní zpět, ty si vylízej rány, ty se opevní. A vy tady co hoši, vy jsme tady někoho zabili, že jo? Tady máme inkvizitora se vyleč. Tak, zde musíme čekat. Zde máme buildera, který nám teda v ničem nepomůže, protože jsme se podívali, nebo jsme zjistili, že to teda není, že to nefunguje v rámci budov, které spadí pod distrikty, ale jenom pro distrikty. Tady stavíme distrikt, ne? Nestavím tady, ne, tady stavím... Tady je postavený distrikt, on tak vypadá blbě ten uh, industriál. Že jo? To je industriál. Uh, jo, yep, je ono. On vypadá takhle blbě. Stavím někde nějaký distrikt. Workshop. Banka. Na bohužel mám vypnutou hudbu v rámci Civilizace 6, proto je to takové tiché. A teď mi mimochodem strašně štve. Uh, Tohle jen toho, děkuji. Tak, protože uh, se objevoval tearing ve videu, že, že vám jakoby se objevují čáry přes obraz, což je zajímavé, že do se mi to neobjevovalo až. Po upgradeu na Windows 10. ty je tohle? Přemýšlím, kam, kam je poslat. Minus 5 amenities. Už i tohle město dostává na čučku v rámci války. Mhm. Mm jo. To je jich, hele. Dobře, přesuneme tě sem jo. My zničí můj poslední katapult, to nebude dobrý, Zložen, z, zrovna teďka, au, můj kušníci, zrovna teďka, když jsem začal dělat dobrou damage. To se mi nechce líbit. Ale můj rytíři by měli začít dělat trošku, nebo můj rytíř, jeden rytíř, by měl začít dělat trošku paseku snad. A konečně jde na pomoc Amsterdam. Jasně. Konečně by měl jít na pomoc Amsterdam. Heleme se, heleme se. Ty bláho, jak to, že on dostává takovou... Jak to, že dostává... Takovou čočku od něj... Tady takovou čočku nedostává. Inkvizice se jmenuje ta akce v rámci... Uh... Hele, my můžeme dorazit možná takhle, co? Sakra jsem ho mohl dorazit předtím. A ne, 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 ale takhle ho dorazíme. Uh, nemáme kušníka? Někde nemáme kušníka, škoda. Nemůžete to udělat líp? Ne. Dobře, musím ho zabít takhle. Au. Zabte ho! Zabil vám kamaráda! <těk> tak, tady se pokusíme... Aha, tam jsou hory, tak nic, tam se nepokusíme. A ah, katapulté. Ty pal dál. Nehleď na, na nepřátelské útoky. Nepřátelské útoky tě nemohou zastavit. I... My se radši stáhneme s tebou, kamaráde. S mým věrným inkvizitorem. Ne, nechci o něj přijít trapným konkvistadorem. Jak to, že nejdůle takovou obrovskou demič tomu městu? Předtím to sotva škráblo ty hradby. Teď to tak, no teď tož sotva škrábe ty hradby. Jak to, že? Oh. Hrozné zvuky. Které to vydávají obránci města. Tak, a kde máš toho? Tady máš toho. Můžeme to udělat i na moři. Tu inkvizici. Počkej, když tam mohli takže tak to, že tam nemůžeš teďka je sakryš. Tak. Není tam něco, co by... Distrikt, no, distrikt, ale... Ha, no tak tě to, tak tě... Ale s tebou musíme pal musíme udržovat kontinuální palbu, takže teďka se tak nějak prostřídáme. ty, pak ty. A tady to proskoumáme. Vy máte rozkazy. Kušník je zde. Katapult padne. A je zajímavý, že tady dělám. Ach jo. Zabili jsme jednoho! Nevzdávejte se, do. Oni přežili? Hloupost. A proto. Už jsem si myslel. Tři salvy. Tři salvy to si vyžádalo. A sakra. On už žádá mír. Ah, Felipe, Felipe. Tranquilo, tranquilo, Felipe. To je moc brzo. Lo siento. No accepto. Ještě ne, Felipe. Ještě ne. Ještě je brzy. Amsterdame, ty vole, přijď mi na pomoc. Protože se drží vždycky na o krok přede mnou. Co kdybych se nechal zabít? <sík> Co kdybych zautočil? <sík> Stateční rytíři, útočte! Kodíčku, utíkej! <sík> to bychom měli dorazit. Doražte ho! Double kill! Co to bylo? <laughs> What the fuck? <laughs> to si děláš srandu. Takový double kill nemůžeme nahradit. Ach jo, ach jo, ach jo. No takový double kill, to bych, to bych teda... Evangelizovat víru, co to je?

stáhněte se, nech mě být teďka. Spustit inkvizici, sakra, co znamená spustit? Já jsem si to nenašel zase, jsem si to říkal, že si to najdu a opět jsem si to nenašel. Um, tia, pa, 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 pa hele, tady je misionář, to by mohl být snadný cíl pro nás. Kde má toho pitomího? Tady má pitomího toho. My si stáhneme zatím přeskočíme kolo, a chci, aby mi ho sejmul. Tak, vy útočte. Vy útočte. Jo, počkej, vy útočte. Vy, sice vám to úplně nepomůže v rámci útoku proti městu, ale to nevadí. Ha, výborně, další obránce zabit. <laughs> možná někdy, možná někdy dobydeme. Barcelonu. Tak, tady, tady, tady. Kolik máme peněz, kolik máme víry. Víry peněz máme docela dost. Můžeme si něco dovolit. Vypadá to, že možná asi i jo. Můžeme si dokonce dovolit rytíře. Tada! To je výborný, to je výborný, to jsem potřeboval rytíře. A protože bude bojovat proti nepřátelským rytířům. Zde máme naše obránce. Pojďte do pevnosti z prvnosti uspořádáme útok. Peníze, máme nějaké peníze? Máme peníze. Můžeme si něco dovolit za peníze? Můžeme si dovolit chabé, mrzké jednotky, které jsou nám k ničemu. OK. Takže dáme další kolo. Ne, ještě, ještě můžeme něco. Co můžeme? Jo, ty se můžeš jebat. Kde je ten... On zmizel on zmizel. Můžeme... Něco s těma obchodníma trasama? My můžeme plnit v podstatě, nebo jak se tomu, jak se tomu nedává, že jo. A no, aspoň, že útočí na to, na ty rytíře. Mě z toho dorazí, mě z toho dorazí, to je v pohodě. Uh, jasně, můžete si tady dělat ambasády, jaký chcete, mě to nevadí, to je zajímavé, že jsi ještě přes chvilkou nenáviděla, teď už mi máš zase ráda. No to je, a, on mi tam něco ničí, parchant, no to je jasný, že jo, oni chtějí, oni mají rádi, když... Počkej. Uh, to bude bolet. Sakra! Bláho. Přežije to? To musí přežít. Já vím, že ho můžu zabít tímhle, ale já bych potřeboval spíš tohle na tohle. Jak je tady útok? My můžeme totiž double útok. Nic, nebudeme riskovat rytíře, zabijeme tohle tímhle. Výborně. Rytíři, ty se vyleč. Nemůžeme. Tuhle tu obchodní trasu tady takhle nemůžeme, jakoby, by, to je škoda. Nebudeme tady proskoumávat. Zde Barcelona, stoleté oblíhání, oblehání. Počkej, máte tady něco, teda Combustion with, with Defending, to je taký na prd. To je taký černo na prd. Další obránce padl. Další obránce padl. Výborně, už se blížíme. Palte, vy se přesuňte. Křížová palba, skvělé, skvělé. Počkejte, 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 to, to nemůžu. Vypal jsem. Tak. Výborně. Ty zautočíš, ne? ty zautočíš a ty ho dorazíš. Krása. A teoreticky by ho mohl dorazit tenhle a tenhle zraní tohohle. ale... Hmm. Co pak budeme dělat s tímhle? To přežije ten útok. Uh, my ale potřebujeme, aby on se dostal sem, aby byl v útoku dvou sídel. To znamená, ty alert, ty ty mě neštvy, <tý> ty útok, zabho, a on teoreticky bude útočit sem na ty lensty. Doufám, že nebude útočit sem. A... Uh, Tak. Skaute, scoutuj. E, ne, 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 ne. Nevylašuj válku nikomu. A <laughs> stačí, stačí, že jsme ve válce, takhle jak jsme. Dobře. Jo, ta válka už se začíná podepisovat na všech městech. Musíme ji rychle ukončit. Rychle střelbitě. To znamená, že... Hele, Builder, Builder. Stav zde a pak půjdeš sem, OK? Super. Co ty, co ty uděláš, kamaráde? Co ty uděláš? Půjdeš sem? Kongo, Kongo si tady vzdělal zálus s Builderama. Ne, ničí mi tady něco, Parchant. Určitě to potřebujeme. Uh, co s tebou? Semhlec. Jo. Jo, výborně. To se povedlo. To se povedlo, ale co se nepovede, je tohle, protože 324 To <laughs> Tohle jsou fakt. Já měl fakt smůlu, já jsem nad tím přemýšlel a přijde mi, že jsem měl. Já nevím, vezměte to objektivně. Nepřijdě vám, že jsem měl trošku smůlu na pozici a že jsem samozřejmě nevyužil ro, ro, nějakého. No, nevyužil. No. Tady bylo zabráno a tady bylo zabráno. Takže kam jsem se mohl rozšiřovat? Protože moje města mají strašně nízkou produkci. Když se kouknete sem, tak co tady má všechno? Tady má spousta produkce, tě, spousta jídla, spousta produkce, všeho. A tyhle z té jižní oblasti, tady poušť. Hrozný, hrozný. Co my budeme stavět? Nemáme co stavět vůbec. Ha, jo, jo Holicide. Můžeme holisajt, můžeme sem holisajt. Chceme vůbec amenities, ono nám to doporučuje entertaining komplex kvůli amenities, jo, protože máme nízký, ale amenities máme spíše nízký kvůli, kvůli té válce, takže jakmile skončí válka, tak to bude lepší. Holy side se bude hodit a my to postavíme sem, protože potřebujeme holy side. A my to vylepšíme pomocí pomocí tohle joudy, to je důležitější než to co teďka. Tak, dále, jednotky, ok, on se pohlul tam, kam jsme nechtěli, to znamená, že my budeme muset pálit takhle, takhle, takhle. Bylo by lepší, kdyby se pohl sem, protože dvě města, nebo pevnost tam město by pálilo, ale to taky není špatný, tímhle ho zraníme výrazně a tímhle ho dorazíme. Nedorazíme? dorazíme no proto. To byl efektní otočka, dostaneš vyznamenání. Dobře, tak to je ono, co jsem přesně potřeboval a s tímhle se musíme vrátit zpět. S tímhle se musíme vrátit asi sem, nevím kam mu zmizel ten inkvizitor, to by mě zajímalo. Typál. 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 Já vím, že bych to mohl plandrovat, ale mně to přijde asi zbytečný, když to stejně budeme mít to město. Už je vražíme po dvou ty obránce. Příští kolo bychom to mohli dobít. Jo, tam nás furt blokuje tam ten parchant. Tak, Barcelonu. Na Barcelonu bychom potřebovali další katapult. Jak to, že máme jenom plus čtyři? protože města se nám bouřej. Minus 7, minus 8. Musíme, musíme, dobít rychle a uzavřít mír. Už se nám bouří i tohle, ne, ještě ne. Tohle ještě taky ne, dobře. Ok. A já jsem se s tím nestáhl. Ne. Ještě ne, Felipe! brzy, příliš brzy mi to nabízíš tohle. Čokoláda je hezká, peníze jsou hezký, peníze jsou moc pěkný, to, tako, co se tři zlatějáky, to, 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 to si mohl nechat, ale ne, potřebuji Barcelonu. Ano, je to nemilé, ale je to tak. Potřebuji ještě Barcelonu. Co ty chceš? Jo, ty jsi ráda, protože bojuju, že jo. Jasně, Super, díky. Tak, Kongo tady developerský plány má nějaký asi, nebo co to je? <laughs> Kongo developer. Uh, hele, tady guru. Třeba někoho zabít. Co jsem někoho zabít. Ty se léčíš, to je dobře. Zastal jsem z toho něco? Možná. Ani nevím. A asi, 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 asi úplně jako ani ne. Um, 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 um. Ty, jo, ty se vrať zpátky, to je v pořádku. Ty se vrať asi semhle, to je v pořádku. Ty se Ty se vyleč. Tebe už můžeme upgradovat na mužské týra, ale potřebujeme ten Niter, takže ty se vyleč. Ty co tady děláš, kamaráde? Ten na tebe bude útočit, takže musíš to vzít po souši, pomaličku, polehoučku. Že by, že by, toto kolo konečně. Vypadá to, že ano. A! Ah, Ždíček! Chybí už jenom ždíbíček. Zapte je všechny. Je to naše? My to musíme ještě vět, asi co? Nepředpokládám, že, ne, že já, tam musím vět pozemní jednotkou, kterou... A <laughs> tady mám samý střelecký jednotky. <laughs> Ty bláho. No, koukněte na to. Koukněte na tenhle kontinent, samý šketýři. týři, je mi naprosto jasný, ty ve tady. to ah. Tady bohatství. My se tam pereme o jeden najter tady, který ještě nikdo nemá navíc. Brazílie ho dostane. Ty Bla brazílie. Hů, ty víš, vítě, jak budou silní brazilci. To bude nebezpečný. To bude velice nebezpečný. Dobře, další kolo. A počkej, počkej, pičke, pičke, počkej, počkej, tohle jsem chtěl, výborně. Tak, kolik je to kol? 9, 57. U to nějak kleslo, bylo to přes 90, ne? 45, OK. Lepší než. Lepší než drátem do volka. mě neotravují teďka, holka. Tak. Nezajímavý, že město nestřílí. Ono si střílí akorát teďka. Hele, jemu tam taky vznikají rebelové a konquistadoři. Haha, <laughs> to naštve. To naštve. Jo, uh, sakryš. On má tady loď. Sakryš. To není dobrý. Šleme sem. Tak. Hmm. Uh, huh. S tebou, já se tedy musím pohnout asi pryč. S tebou, to pravděpodobně musíme konečně dobít. Musím já zničit ty konquistadory tam. Nějaký divný, není. No je dobrý. Jo, jako musíme zabít obránce akorát, ale město je naše. Výborně, zajmuli jsme dokonce jednotku, stavaře, konkvistadoři zmizeli. My si město necháme, nádhera. Akorát budeme potřeba změnit náboženství, protože tu špinavý katolíky tady nechceme. A kde máme tady? Jo, 47, bylo to 45, 47, 35, dobře. Poslední akce zbývá. Tady budeme opravovat asi věci, takže Meeting House to, to bude zase, to bude zase, jo. to je zase město na dvě věci jo. <laughs> a tady musíme upravit nějaký věci asi tak jdeme opravovat ty vyžaduješ tak ty pojď sem, možná budeš střílet na tu loď OK, my se budeme stahovat asi hele ne, my můžeme tady takhle budeme střílet pak na loď Dobře, co zde? Tak, uh, on nám zdrhá s tím guru. Můžeme šířit teda víru? Okay. Výrazně jsme to pohnuli, to je super. Když je člověk trošku... Když si s tím trošku dá člověk záležet s těma apoštolama, tak oni, oni docela umějí. Budeme dobývat i dál? Já myslím, no, ne, ne co blbnu, ty ta válka stojí takový neskutečný, Uh, síly a na chv za chvilku začínáme být na Mizině, takže nemůžeme dál dobývat. Uh, dáme další kolo. Ty. Tohle určitě. Tak. Nám, by, by nám mohl nabídnout. Jo, teďka střílí. Minulý kolo nestřílel a teďka střílí, to je zajímavý By nám mohl nabídnout uh, mír. Ne. Obchod. Jo, ona chce do války proti Gorgo, no to si strašně můžu teďka dovolit. Viktorko, ty jsi úplně blbá, nebo co? Máš do války proti Filipkovi. No, ne. No, je to, ne, no, já to vím, no, ale prosím tě, neblbni, hele, jo, zase. Tak, co ty chceš jít? Ty chceš alianci, chceš, abych ti otevřel hranici, dáš mi jedno, jednu, co to je, rtuť? Mercury je rtuť? Je to rtuť? Asi jo a za za tohle za, za železo h. 100 zloťáku mi dáš v podstatě. H. Ze kdy bych eh eh sorry Jo, možná někdy příště, ale nechci ti nechávat volný průchod tady. A heleme se. A ne, najednou všichni chtějí obchodovat. Jste se po tento, ne, tyhle? Celou dobu nic. Železo. Hele, Kongo, my jsme kámoši. A ty mě budeš tady brát takhle na hůl? To ještě se ti líbí? To už se ti nelíbí. To se ti nelíbí. To se ti nelíbí. To se ti nelíbí. To se ti, ti líbí. Dobře. Jednu čokoládu za železo. Chcemeš dávat železo Kongu. <laughs> ah, Kongo, Kongo, Kongo. Pomůže jim to v něčem? Teď jsou ty jo, už mají moderní éru. Já mu nevěřím ty jo, ani tu hulku, ale tak to, že jsme suzeriané v městském státu, je sice skvělé, ale vůbec nám to v ničem v podstatě nepomohlo. Tak, škoda, že nemůžu jít do toho města a zabít to šmejda. My se asi teďka začneme stahovat. Tak, No, jo, prosím tě, zůstaň tady. Tak. Výborně. Takže, kde mají. Ah, Buildera máme tady, to je dobře. Kolik má akcí? 3, ok, běž sem. Ah, kolik stojí rozšíření políčka na tohle? 210, to je drahota. Ale učiníme tak. Zabereme to. Protože nechceme, aby nám to nikdo vyfoukl, to je jasný. Tak, budeme Felipemu... Uh, budeme Felipemu... Ale to on to... To to upgrademe všechno teďka. Cháme tady posádku. Ale některé jednotky stáhneme. Výborně. Ty jsi tady, ty byš vytvořit posádku zde, ty buď asi na průzkum, ale tady není co zkoumat. My jsme naháněli toho jednoho parchanta, ten zmizel. Stavař. Poslední, poslední akce. Budeme to na to využívat? Asi jo. 12 kol? To je slušný, 12 kol je fajn. 12 kolej, dobrý, tak jo. Španělský rytíř. Kde se vzal? Tu se vzdá. A Kordoba. Oh, španělé, ty smetku. Zpátky do tenoch těch těch tluchlanů. Přesně tak. Určitě se to takhle jmenuje. No, a odklikneme kolo, počkáme. No počkej, počkej, už, už zkusíme Španěla. Já teda, no já nevím, co se stane s touhle jednotkou, když. Ono mi to vyhodí tu jednotku, ne? Asi jo, uvidíme. Zkusíme Španěla. E, Španělé, uzavřeme mír. Ano, mír, chci mír. Dej mi čokoládu. To už mám teďka od toho. Uzavřeme mír. Ty mi dáš Barcelonu. A ještě dostaneme. 10 zlatáků za 30 kol. On akceptuje 100 zlaťáků. 14 zlaťáků. Všechny jeho peníze za kolo. Čokoládu. Mír. A, barc, a Madrid. Kordobu. <laughs> Ale to už ne, to už je moc. To už, to už si vymýšlím, že? To, to, to už je příliš... Uh, Bilbao, ne, tak ne. Valadolid, ano, tak, tak. Tak, tak, nebudeme pokoušet štěstí. A, tak přestaň tady máchat tím rapírem, nebo co to je. To se určitě jmenuje jinak, ale on to. Uh. ale to je dobrá, to je dobrá ta, To je dobrý díl. 100 zlaťáků v podstatě 420, 520 zlatáků, mír, město a čokoládu. Jasně. To víš, že jo, a no, hlavně se nebodní. Hlavně se tím nebodní, vyhlásíme přátelství. <laughs> tak, jsi špokený. Já jsem taky, já ja, posunul ho to, super. Dobrý, Hledě se, já myslím, že tohle to dopadlo tak, jak nějak jsem neočekával. <laughs> ne. Uh, pozmě... Dvakrát pozměněný plán teda nakonec vyšel. My jsme potřebovali uzavřít mír, to nešlo tu válku táhnout dál, protože ty amenity jsou tady otřesní, vznikají nám spoury to se nedá udržet. Tenhle ten parchant mě tady štve, takže ho lehce jakože asi zablokujeme. Nemůžu ho nějak zablokovat, můžu ho zablokovat. Tak, pojď ty kamaráde. Můžu toho inkvizitora inkvizitorovat? <laughs> uvidíme. Uvidíme. V příštím je díle, v příští epizodě já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Azteky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.